Trestná činnost páchaná na občanech Německa v českém pohraničí, porušování zákonů ze strany Němců u nás a Čechů ve Spolkové republice Německo, to byla hlavní témata jednání policejních úředníků z Chebu a sousedního Plavna, zaměřeného na prevenci kriminality, které se už skutečnilo 16. května na okresním ředitelství policie. Přijeli jsme na pozvání českých kolegů. Máme totiž mnoho společných problémů i zájmů a to se bude v důsledku globalizace Evropy dále prohlubovat. Nejdříve se musíme navzájem poznat a rovněž poznat práci těch druhých a potom můžeme přistoupit k vytváření nějakých společných projektů. V letních měsících pravidelně dochází k velkému nárůstu trestných činů páchaných na německých turistech. Jen například za loňský srpen se jich stalo 56. Nejčastěji dochází ke krádežím a vykrádání osobních vozů, loupežím, a to především na sex turistech a krádežím. Domluvili jsme se na tom, že některé bolesti, které máme a které nás trápí, uveřejníme v německých novinách, v německém tisku a sdělovacích prostředcích, že se podíváme na některé akce, které pořádají oni. Oni přijedou k nám a vzájemně se domluvíme na společných akcích, které třeba budeme provádět i pro české i německé děti na obou stranách hranic. Němečtí policisté proto při návštěvě Chebu zavítali do domu dětí a mládeže, kde se právě konala dopravní soutěž. Při návštěvě služebny městské policie nejvíce zaujal kamerový systém, který slouží ke sledování dění v centru města a díky kterému zde došlo ke snížení počtu spáchaných kriminálních deliktů.